Jmenuji se Vito Scaletta. Narodil jsem se na Sicílii 1925. Ten prcek, to jsem já. Stojím se svýma rodičema a sestrou Franceskou před naším domem. Ve skutečnosti si z vlasti moc nepamatuju. Až na to, že jsme to měli tvrdý. A že se táta jednou rozhodl, že je na čase se odstěhovat. Pryč ze Sicílie. Přes moře. Začít nový život. V Americe. V životě jsem nikdy neviděl nic tak fantastického jako Empire Bay. Byla to krása. Ale taky jsem nikdy neviděl nic hnusnějšího, než byla ta špinavá díra, ve které jsme měli bydlet. Americký sen. Byla to noční můra. Táta začal pracovat v přístavu pro chlápka, co nám pomohl emigrovat. Byla to strašná dřina. A to málo, co vydělal, většinou hned prochlastal. Rodiče mě poslali do školy. Musel jsem umět anglicky. A to bych se ve čtvrti plní Italů nikdy nenaučil. A tak jsem potkal Joea. Vito, pohni sebou, nemáme na to celou noc. Časem se z Joea stal můj nejlepší kámoš. Oba jsme byli chudí, rozumná práce se nedala sehnat. Do prdele. A tak jsme začali dělat kšeftíky. Stát! Policie! Stůj! Vito, tudy! Hoď mi tu tašku! Stůj nebo střelím! Kurva. Fajn, hajzle. Roztáhni nohy a opři se rukama o plot. Promiň, Vito. No, jednou nám jeden kšeft moc nevyšel. V roce 1943. Amerika byla ve válce a armáda potřebovala na invazi v Sicílii chlapi, co se dokážou domluvit. Bylo mi 18, tak proč se nevrátit domů? Nechtělo se mi do lochů. Operace Husky. Přidělili mě k 504. parašutistické. 11. července měli náš oddíl zhodit na jižním pobřeží Sicílie, ale trefil nás flak a museli jsme vyskočit hluboko za nepřátelskýma liněmi. Mác jsme přežili jenom 3. Nebejt místních partizánů, bylo by po nás. A tak když do města přišli Mussoliniho vojáci a začali zatýkat místní, rozhodli jsme se jim pomoct oplatit. Se nessuno parla, quest'uomo morirà. Eh? No, per favore, no. Fajn, Scaleto! Allora! Střílej! Pojďte taky se větší za ty balkony, vole! Co by to nás pískem? Jak na silnici. Armáte, Všichni děvky! vystupují! Přesunem se! Ke mně! Do prdele, pozor! Ale jsem, Scaleto! Řežu! A já! Facciasse, rezzapare prigioniere prima che arriva l'esercito. Desátníku! Angela, Říká, Toyama, že se mnou další sai, vojáci. cerca di tenere Super, loro fajn. vai. Ty a Williams, sundejte ten kulomet. Pak najdeme vězně. Potřebujeme každýho, kdo udrží bouchač. Skeleto, sem! Hej, Skeleto! Tady sem! Doku, picchiolo! Tudy to nepůjde. Asi jsme našli kulomet! Bacha, máš granát, Skeleto! Teď by byla fakt kurva vhodná doba ho použít! Hoď do toho okna granát!
Skeleto, jsi živej? Jo, skoro. Tak se přestaň valet na prdeli a pohyb! Vemte si, co unesete. Další šanci už asi mít nebude. Na schody. Hele, makaroni, to je pro vás. Bez urážky. Ještě furt je to sranda? Vězně musí mít nahoře. Vyčistíme druhý patro. Skeleto, jdeš první. Uccidete gli Jsem hned za ostaggi! tebou. Zati motti! Mám ho. Arrenditi. No, tak asi budeme muset tudy. Jdem na to. Ale Jak tady je? Koho to kurva zajímá? Střílej! Co jsi tam dělá? Hej, víc střílej, víc kecej. Jak chceš, debile? Na tomhle balkóně to nepůjde. Polez, vrátíme se dovnitř. Tak. Vlez dovnitř, Skeleto. Tady chcípleme. Avo tre fascisti! Arrivano avo tre fascisti! Ottaccano i pozzi! Další, dole, u kostela. Ten do nákladě. Až do ní. Majdělo, Skeleto, mazej dovnitř. Pojď. Hej, jeden všichni rozprdě. Cosa state parlando? Dicevo al mio amico di stare attento. Fregatene di fare attenzione, fai ciò che ti è stato detto! Sakra, kam zmizel? Ma che diavolo sta dicendo? Chi si crede di essere? Credi davvero, Don Calò? Cacetto, un congeco hanno samarità come cucina. Ma chi è quello? Lo conoscete? Lo conoscono tutti. Don Calò è un uomo d'onore. È uno stupido trucco degli americani, non ditemi che gli credete! No, è davvero Don Calò. Ogni tanto dovresti ascoltare i consigli di noi altri del posto. Ci rendiamo? Sapete che potete fidarvi di me. Che ne dite, eh? Don Calo, hlava Siciliány. Tenkrát se vzdala celá vojenská posádka. Proč? Protože jim to řekl. O 2 roky později mě nějaký nácek trefil. Chvíli jsem si pobyl v nemocnici a pak jsem dostal měsíc dovolenku, abych mohl domů. Vito! Tady! Joe! Hej, vítej doma, kámo. Jak jsi to věděl? Mám svý zdroje. Tak pojď, pojedeme. Pěkná kára. To patří k mý práci. Je mi jasný, že se těšíš domů, ale nejdřív zajdem na pivo. No jasně. Tak tady to je Empire Bay.
Řekni mi pravdu, chybělo ti to? Hele, ser medvěd v lese. Jako ne, že by tohle město na mě někdy bylo nějak hodný, ale cokoliv je lepší než zákon. Kde se kurva vzalo to zasraný počasí? Je to nejstudenější zima v historii. Podle novin to tak bude ještě pár týdnů. Ale neboj se, dobrý drink tě zahřeje. Jak je to dlouho, co jsme si spolu vypili? To 2 roky? Skoro 3. Večírek Tonio Sečilio, pamatuješ? No tak, Vito, hele, poslední drink jsme spolu měli hned po pohřbu tvýho tatíka. Těsně předtím, než tě odvedli. Vzpomeň si. Jsme spolu 5 minut a už mluvíme o mým zatraceným fotrovi. Co takhle změní téma? Tak povídej, brácho, jaký to tam bylo? Furt jsem čet noviny, abych byl v obraze a moc dobře víš, jak nesnáším luštění písmenek. Jo, to vím. Nakopali jste Mussolinimu prdel, co? No v podstatě. Trochu nám pomohl jeden chlápek, Don Calo. No neříkej, Don Calo, o tom jsem slyšel. Fakt? To si vsaď. Znám tady takový chlapy, jako je on. Mafiáni. Když pro ně makáš, seš v pohodě, když je nasereš, seš mrtvej. Vidím, že ses neflákal. Jo, a prej si dostal medaili, co? Od starého Petna. Takže seš pravej válečný hrdina, co? A co pak, ujel si pár sicilských štětek a jel si domů? Jo, jasně. Jo, stará vlast. Tady můžeš vojet všechno, co má díru a dejka a všichni na to kašlou. To je ale země. A taky na starý dobrý USA a na to, že seš doma. Salut. A salute, čendány. Tak cože seš zpátky? Pustili tě dřív za dobrý chování? Ale před časem jsem chytil kůlku, nějakou dobu mě drželi v nemocnici, teď mám dovolenou. Počkej, to se ještě budeš vracet? A co jsi smyslel, válka neskončila? Ty se ale nechceš vracet, že jo? Jasně, že ne, a co mám dělat? Počkej chviličku, hned jsem zpátky. Hej, Giuseppe, tady je Joe. Pamatuješ na minulý týden? Víš co, ten chlap se jmenuje Vito Scaletta. Díky, Giuseppe. Fajn, tak se měj. Tak hele, vypadá to, že tvoje zranění je mnohem vážnější, než to vypadalo. A doktoři teď říkají, že už nejsi schopnej bojovat. Cože? Hej, počkej, to si... Jak jsem říkal, znám nějaký lidi. Zítra dostaneš oficiální papíry. Když jde o ty správný razítka a podpisy, je to vždycky jen otázka peněz. Děláš si srandu? Není to riskantní? Fakt nerad bych kvůli tomu skončil vlog. A kde vezmu prachy? Já se o to postarám. Ber to jako dárek na uvítanou. A neboj se, ty papíry budou čistý. Můžeš mi věřit. No, dík. Nemáš zač. No tak vole, teď seš pro mě jak brácha. A teď můžeš začít vymýšlet, co budeš dělat dál. Jasně. Ale nejdřív musím domů. Jasně, chceš svíst? Ne, díky. Chci se trochu projít, podívat se, jak se to tady změnilo. V pohodě. Pozdravuj ode mě ségru. A stav se zítra za mnou. Musíme si promluvit. Nemůžu uvěřit, že jsi mě dostal z armády. Dík. Žádný problém. Uvidíme se zítra. A jsme tady. Díky, drobný syne. Hej, co je novýho? Jak se vede, vojáků? Teď, když jsem doma, tak už je to lepší. Na dovolence nebo na dobro doma? Ne, to je tajný. A co je tady novýho? Abych pravdu řekl, nic moc. Všichni chtějí, aby válka skončila. Říká se, že to je nejstudenější zima v historii. Rád bych měl nějaké dobré zprávy. To já taky. Tak jo, měj se. Tak se měj. Vito. Zdravím, slečno. Vito, jsi to ty? V té uniformě vypadáš jako fešák. Máma na tebe musí být pyšná. A co chudák Salvatore Montemaggiore, jak se má? Jo, máma čekala už před týdnem. Sal se dal k námořníkům, já jsem v armádě, to je něco jiného. A co kdybys šel dovnitř a dal si se mnou čaj, Vito? Mohl bys mi o tom povyprávět. Díky, ale já teď spěchám. Právě jsem se vrátil, ještě jsem ani neviděl mámu a Francesku. Francesca je moc hezká holka. Není mi jasné, proč ještě není ta, ne? No, tak ode mě pozdravuj mámu, Vito.
Nechojí! Jen na jedno, pak se vrátíme. Jedno blbý pivo. Že ty jsou naše. Jasně, že naše. Jo, to se v Pearl Harboru říkalo taky, když letěli Japončíci. A jak to dopadlo? To bylo na Havaji, blbče. Japonsko je daleko. Hele, tak se podívej. Co pak nevidíš hvězdy a pruhy? Jo, no už je vidím. Ty máš ale dobrý oči. Vito, to jsi ty. Víš, jak to bude. Už nemůžu zůstat dál v provozu. No to je mě teda moc líto. Za to může válka, ne ty, Vito. Kdo ví? Možná po válce zase otevřu. Tak hodně štěstí. Díky, kluku. Pořád chodíš za tou děvkou, já to vím. Co na ní vůbec vidíš? Je ještě škaredější, než tvoje sestra. Ahoj, mami. Jsem doma. Vito, můj chlapče. Můj chlapec je doma. A už jsem se bála, že tě nikdy neuvidím. Francesca i já na tebe, Vito, Hej, Segro, tak jak se dlouho vede? čekáme. Yeah. Sedni si. Musíš mít hlad, Vito. Francesca ti udělala moc dobrou večeři. Zupa di polo. Bude ti chutnat. Wow, to vypadá dobře, Franky. Je škoda, že se toho nedožil tvůj tatínek. Byl by na tebe pyšný, Vito. Jo, jasně. Vito, nech toho. Promiň, mami, promiň. Pane náš, požehnej nám i tomuto pokrmu, který si nám daroval. Prosíme o to skrze Krista našeho Pána. Amen. Prosím o to skrze Krista našeho Pána. Amen. Amen. Měl by ses vyspat. Tvůj pokoj je pořád stejný, jak si ho nechal. Tak a jak jste se měli vy dvě? Franky, co pořád děláš? Pořád bydlím tady s mámou. Mám dobrou práci v kanceláři, zaplatí nám to účty. A už jsem začala splácet některé tátovy Francesco, dluhy. o tom teď mluvit nebudeme. Jaké to bylo, mio bambino? Musela to být hrůza. Měla jsem strašný strach. Každý den jsem se za tebe modlila. Jsem v pohodě, mami. Většinu času jsem jezdil jeepem, jenom někdy jsem musel bojovat.